Práci nemám. Jo, tak kdyby mě tedy dobře autem, mohl bych s něho vysoudit každou korunu. Teď je moje šance, buď teď, anebo nikdy. Práci nemám. Jo, tak kdyby mě tedy dobře autem, mohl bych s něho vysoudit každou korunu. Teď je moje šance, buď teď, anebo nikdy. Co tady zase vyvádíš, ty šašku? Jo, to si ty. Ty vole, ty zase hledáš způsob, jak si vydělat prachy, co? Ale si najdi konečně práci. Čím si myslíš, že se asi celou dobu živím? To mi potkal. Kde bych tak to měl zaseno? Nikde, nikdo? Ty vole, to je hnus, vole, chudák tvoje sliky, vole, to tam máš blato, ne, vole, ty šašku. Teď tu skoro nikdo není, jsem si jenom upšouk. Upšel? Tak to, vole, bych chtěl vidět, jak vypadá, když se vysereš, vole. Nebo radši ne, teda. Vole, zase z toho nedělej drama, jsem si jenom uprt. Ty vole, taková nalož. Nechceš, bych to žít Brno a opiče Orlova. Stává, že když třeba z Mount Everestu a jdeš do Orlova a tam chcípneš za tou značkou, tak mi to přijde úplně, že ta cesta byla na piču. Už nikoho nebude zajímat, že si vyšel pičo K2, ale umřel z Orlove.